Tady je krabička. Velká. Krabička slouží k vracení energie. Krabička. Mužská bude vypadat ještě jinak, tohle je jenom krabička. To je krabička na vracení energie. Aby svět fungoval, je potřeba, aby se věci vyrovnávaly. Aby byly věci v balancu. Když nejsou, vznikají díry. Když na konci dáte víc, než kolik jste dostali, tak máte díru, to je jasný, tomu rozumíme. Jo, prostě tolik jsem dostal, tolik jsem dal, rozdíl, díra, mám ji u sebe. Naše kultura nám říká, když to uděláš v obráceně, tak si vydělal. Posunul si tu díru někam pryč a ty máš víc. Ale my jsme trošku přestali se pořádně dívat. My si nevšímáme, že jsme všichni vzájemně propojeni. Ale my jsme všichni vzájemně propojeni. Teď s tím nechci otravovat to podrobně vysvětlovat, ale jsme všichni vzájemně neustále propojeni. Aby vznikla tato krabička, se muselo spojit miliony lidí, aby mohla vzniknout. Někteří, kteří museli vyrobit, někteří sem z té Číny přivezli, někteří museli prodat, někteří to fakturovali a tak dále. A ty všichni pracovali na nějakých strojích. A ty stroje musel někdo vymyslet, udělat, vyfakturovat, dovíst. A ty pracovali na strojích, který musel někdo vymyslet, vyfakturovat, dovíst a tak dále, a tak dále, a tak dále. Všichni jsme neustále propojeni. Neustále. A tak, když do systému pustím díru, tak je v systému díra. A díra koluje systémem vzájemného propojení a jednou připutuje ke mně zpátky. Když jsem někde nevyrovnal, tak se vznikla díra, buď jsem si ji líznul hned, anebo si ji líznul časem. A pak to říkám, ježiš, kde se vzala? Hele, díra, to je divný. Tak až budete vracet, tak zkuste naměřit, kolik jste dneska dostali. A tak, aby nevznikaly díry. Z toho, co můžete, každý má nějaký limity, ale z toho, co můžete, tak zkuste naměřit, kolik jste dostali a to vrátit a myslet na tom, že tady se svítilo, že tady bylo nějaké jídlo, a protože to všechno je nějaká energie, která přitekla. Tak, aby všechny věci byly vyrovnané. Tak k tomu je krabička a tolik asi o krabičce stačí.